Milá teto, jsme zde sami, bez maminky a bez tatínka. Jsme jen o jedné šatě. Došli jsme k velkým železným vratům, nad tím nápis Arbeit macht frei. Když jsem stála tam na tom kopci, nad lidicema, podívala se dolů. Nic. Pole, pole, pole prostě. Odpustit, no, odpustit můžete všechno, ale zapomenout nic, víte, tohleto.